Všechny 3. To jo, tak jdem na to. Teďka má ten Medical Mercy Layer. Tam je ta zbraň, že ta fialová. To je ta sranda. Jo no, potřebuješ do ní náboje vůbec? Teď si nevybavuju, jestli do ní potřebuješ náboje. Ale uvidím no, třeba je chvilku budu používat. Ona není zase tak špatná. Vím, že ale žere náboj jak prase. Ji hodím do storu. Abych si udělal ten achievement, jak si říkal. Jo, to moc daleko nebylo. Co mám za brokovnicí ten Jacob? Better and better. Tak já jsem naštívil oblast, to mám ten, že jo. Pohoda. Co jsi říkal, co to bylo? To je pak budou ty psajky. Find Mist Air, to je tady. Jo, oni už jsou připraveni. Ale jako, a to, že hrajem 2, tak tady těch BDS vojáků moc není. Nevím, tak já sám jsem to hrál tak asi 5 minut. Já nevím jak to. Ono je pravda, že v tom Wild Hunter modu, když to pak vlastně dohraješ, tak ty vojáci je to záživnější, no. Ty Bullmongové jsou lepší. Ono vlastně nemůžeš udělat 50, dokud si to nehodíš do tady toho modu, že jo? No, ono vlastně ono končí většinou na tom levelu 30, 32, 33. Keep your mitts off my toy. Jo, tady je. Keepers. No, Dog Mercy. Dvakrát jsem to nechtěl. Elektrické zbraně, no, ty jsou na ty štíty nejlepší. Ono mu to nedává damage na to kašlu, to nechám jít dolů. Tak on má ten štít a musím přebít teďka zbraní. Ne, sakra, zase granát. Dostal pěstí. To je ona? Já mám snipu. Ty máš snipu? Jo, už jsem to konečně. Jo, už ji mám. Jo, to ten lehký kulomet vlastně, pravda. A s tím je máme sejmout, že? No. Takže tu asi nebudu muset úplně házat. Ona je dosti nepřesná, ale... Ono to má náboje. Kam koukám. Nemám ještě. Ono to myslím tady nejde úplně zabít všechny, nebo jde to? Nemyslím si. To budeme pak muset ještě hledat nějaký po mapě. Oni jsou hnedka tady vedle té stanice, že jo, to je v pohodě. Ono by asi nějaký control sprayer, tak bych to kosil tím, že? Bez přestávky, ale... Ono to ani nedává damage nepřijde. Tak ono to asi spíš jde na tu kadenci, než na damage. To by zase bylo hodně OP, abys měl jako silnou zbraní z kadenci. A není to všechno. 50, ale to je v pohodě. Či tam je fialová zbraň? A ne, to je jenom slow. A fialová a oranžová už se mají barvoslepej. Počkej, nejlepší bude, když půjdeme tamhle dozadu a tam skočíme. Tím se dostaneme nějak blíž. Jo, už jsem mám... Pomocí té knížky ti budu vlastně teďka healovat. 2 HPčka za sekundu. To platí pro všechny. Yes. Takže teď dáme úkol zabít asasíny. To vezmu asi autem, teda jako. Počkej, nedoděláme ještě tady ten úkol? Ono, tady už nemáš koho zabít, takže ty je zabiješ tam. Jo, to myslíš, ok, no. A já skáču. Teda jdu k tobě. Já No, kousek popojedu tím autem. Pákra na druhé straně. V pohodě. Horo, leze si tady.
Naskoč, přímo naskoč. Hezky. Dobrý. Tak to mě nerodí. Vlastně, tak ty zavazíš, kámo. Tady je. Oni tady ty bolej vlastně ty vulkány, že jo? A ty vulkány nepoškozujou, nebo jo? Ucpu ho, by nás ty... Ale asi jo, nic se to nemůže. Já jsem se netrefil teďka tady. Ale... No tak... Aha, já jsem mačkal F jako nitro. Tady ten quest je hrozně zdlouhavý. No právě no. A tak když tam najdeme dobrý zbraně. Tak jakože neříkám, že se určitě vyplatí, že jo. Já myslíš mi? Je to ne. To vlastně pak splníme u toho přímo toho Zeda v tom, v Sanctuary. Takže to vlastně využijem všechny najednou. Ale už mám nějaký štít na elementární účinek, ten jsem si mohl hned nasadit. Ježiši, to bylo to přímo vedle mě. Já jsem do něj střílel. On kdyby se přemístěval, že? Ze strany na stranu, když do něj jsem trefil. Ale ještě 4, já už nemám moc nábojů. No, přesně, nemám moc nábojů. Jo, počkej, my vlastně máme zabíjet tou zbraní. Jo. A to jsem se taky uvědomil až teď. Ještě 2. Jsem si všiml. O, ještě tam nahoře jeden. A to nevím, jak se tam dostat. Počkat. Hold it right there. Dělám to... Myslíš, že ho trefíme? Tak asi ne, ale nejhorší, že ty střely jdou vidět, takže tam míříš a střílíš. To je zlé, 10. Počkej, a on by tam možná mohl jít, ne? Když tam je žebřík. Kde tady? Myslíš? Máme tady zábradlí. Přes tohle. Parkour tady. Jo, tu má. Jde to? A tam už asi nejde skrz texturu. No to je jedno, já mám stejně nějakých 20 nábojů teďka. Takže tam už chybí jenom jeden. Ale on 208 nábojů. No tak ty vlastně nestřelil s tou puškou, že? Já jsem střílel z pistolky. To pak jo, no. A tady je někde obchod, ne? Tady je hned obchod. Teď se nemůžu trefit. A koukám jinam. Tak. Hele, nám bude do brokovnice, to mi úplně pasuje teďka. Hlavně, aby jsme měli teda pistole, snipy a tyhle typy zbraní, no, ať máme čím zabít pro ty bonusy. Máš brokovnici? Brokovnici mám. Dobrý. Já mám pistolku a kulomet a odstřelovačku. Co je tady? SMG? Ne, to ne, Jo, to nic. ještě SMGčko mám vlastně, no. Dobře, no, tak to pak můžeme vyřešit tak. A já si hodím teda další skill. Convert to your damage. To ne, fire rate. A já si dám tohle. Jo, ty ještě nejsou. Ty jsi to stihl vybrat už všechny ty skřínky. Ups. A ještě jednoho potřebujeme zabít, bacha s tou lehkým kulometem, já se to postavím. OK, to by bylo. Co je tady teďka? Já nemám pistoli do sebe. Ty jsou hajzlové? A já, kritik. You shoot me. You shooted me.
Ale už je ten boss, ne. Ale tak já budu hitovat z toho. Velma to bezu. Ty krávo, ten dostal poškození. Já bych zase... Přebijím. Jo, počkej, kde je ten asasin? Nevím. On tady asi ještě... On někde se skovává. Tady je. Vlád? Já jsem se potknul. Jo, nahitujeme ho a pak vezmeme pistoli, no. Já ho nahituju možná tak pistolí, ne? Ne, teď je tvůj už, teď je tvůj. Dobrý. Nice. Počkej, cože? My jsme to nesplnili? Ne, já jsem málem do něj střelil ještě brokovnici. Ne. No, tak... Nezabil ho ten fire effect náhodou, tak trochu. To nevím. Já mám elektricky poškození, takže mě si to poznal. To je jedno. Tak ono to zase tak není tak málo zkušeností, když dáš všechny. Ale myslím pak dostaneš z nich nejlepší zbraně. A i když na to asi sere pes. Teď mi za chvíli bude mít... Jak to jde rychle, že jo? Co to? Ne, Ne? Co to je? Ne! Aj, on to ještě hodil! Ne, on to ještě hodil! já mám 70 Thank you. Hej, takový tři hajzlové. Další granát. Musíme jít, jinak jak to... Počkej, a když tě trefím, tak to vlastně ještě nic nedělá, jo. Nebo mělo by. A když tě trefím, tak by tě to mělo healovat. A mě se teďka sekají FPSka. Dobrý. Sniper mám. Toto. Stop struggling. Ne, já se chytil toho za ním. Ale fakt nemám jako motivaci střílet do tebe, že to je Oni. Oh my god. Kam jsem to skočil? Kam to padne. Tady je asi A oni na chutí ty granáty házijou jak o život, jak si... Ten Oni je s tím štítem. Oh my god. Jo, dobře. Bude tam někdo pršnout, jo. Jo. Stay still. Yes, wow. What? Snipa, no. On tady zase někde bouchl. Vůbec se odeho pojít jí odkud chodí. Jo, a to, co z něho spadlo. Brokovnice, ale slabší. Počkej, tak mi jde, já nemám brokovnici, pak na toho bossa. OK. Tady je... Kvečkem, takhle. To máš, myslím, lepší dokonce. Jo, to mám lepší. Ale to spíš asi žere náboje. Nejsem si teďka 100% jistý. Já brokovnice se nepoužívám, tak... Pravda, no. Tady to máme zabít s něručním útokem. Co tady jsou? Tady jsou pistole dokonce. To nepotřebuji. Ukaž mi pistole. Neukážeš mi pistole. Neukážu. Většinou mě tak 35 poškození. Tak, kde to jsme? Tady. Nomádi. Ne! Ne, já se chytil toho za ním. Ne, lol. To s tím face lockováním se budu muset ještě naučit, ne? Ty vlastně se nedá Takový menší výbuch. Co to bylo?
není to špatný mít ten štít s tím poškozením stého. Já jsem většinou používal jenom ty štíty, když třeba ti dokončijou tu kapacitu, respektive zničijou a měl jsem tam ten výbuch. Jo. Mě to hrozně vyhovovalo, běží k tobě nějaký ten zmetek. Mě to většinou hodně vyhovovalo v tom, no. Zhraní celkově. Tady ne. Jo, oni mají ty... Sejmi ho. Kde? Tady. Já jsem už nepředu. To nebyl suicide. Nebylo to A on si sám střelil do toho elektrického sudu, no. Mám pěkný SMGčko a ono střílí ten ohnivý poškození. to tam. To si pak ho můžu dát. Sonovo. Hra pro děti, Sonovobyť. Ten orbič. A tady máš nějaký ty... Už jde. Ne, Mechanizer a Guncyker, to by bylo spíš pro kurzy. Guncyker. Počkej, zabiju toho nomáda. Sníčko. No, teď když ho nahejtuješ slušně a pak bude. Protože když je vlastně trefí, tak on to, že zhoří. Já si tak trošku opocený. Tak tancuje, teď tancuju. A to má pořádně HPček. Kolik chceš nábojů, ty? Kamde? To je blbec. Ty nevidíš to válečné pomalování? A už by mohl jít. Ne, nesmí. Let's do it. Máme ho. Snipa. I've been observing this siren, Lilith, since the opening of the vault. She appears to be using iridium to enhance her natural phase-walking abilities. This naturally leads me to assume some unspoken connection between sirens, iridium, and the vault. I have determined two additional things. Firstly, that she finds it irritating when others pluck out strands of her hair under the guise of needing them for scientific experimentation. And secondly, that they taste like olives. Wait, no, fried pickles. I've been waiting for this. OK. Jo, vlastně to je jinak oblast. Já jsem si myslel, že to je ta oblast s těma. A to je až potom ta další. Já už se v tom taky ztrácím, jak to tak často občas hraju. Často. Dost často, ne. No tak často zas tak ne, ale... Tak už nejsou ty doby, kdy jsem u toho seděl denně. Přišel ze školy, jo, Bogdrons, zahrál si Bogdrons. Zahrál jsem Bogdrons až do večera. Sakra, to někdo u mě? Já už jenom slyším, jak to pípá, jsem daleko od tebe. Ten stojí zvuk prostě. Ne. Wow, další. Ten heal není moc velký, že? Ode mě z té knížky. Já si vlastně jsem jistý, jestli něj jdeš, jako popravdě. Tak je tam team healing. Tak by to mělo healovat. Ale ty máš full APčka, protože oni jsou za mnou. No to bylo... Au, brokovnice, to se nehodí. And guess what? You're gonna burn. Já ještě jsem nenašel pořádnou brokovnici, nebo respektive našel, ale ne tady už téhleté fázi hry. Chtělo by to fakt nějakou, projet třeba DLCčkou, tak nezávazně a najít si nějakou tu bouchačku. Já mám DLC. Ale zas by pak někdo mohl napsat, ty máš, ty si tam můžeš dovolit se vyboostovat jinde. Já mě ještě tyfl granátem. Asi bys chtěl pomoct, co? Není potřeba. YOLO style brokovnici vydržel. Já jsem hrozně línej porovnávat ty staty a víš co, prostě vybírat si lepší zbraně, takže já hraju s nějakými šitama, to prostě nebaví. Tak já jenom prostě, tam to jde docela rozpoznat, co je lepší, co je špatný, ale tak já vím, co chci hrát a to mi stačí k tomu, aby si vybral.
No, vidíš to tady tu. Takovou luxusní tureta. Také zapálím. No, že ji potom nedám dolů asi. Ty krám, oni dali poškození docela dost dodání. Jeden nomad mrtvej. Kde je ten druhý? Já mrtvý. Že máme brokovnici. Okay. Jo. Je? Je. Oh yeah, and since you Granat. superbrains evidently don't know how to listen, I'll say it again. Stop bringing in fake sirens. Only 6 sirens can exist in the universe at any given time, and I already know of 3. You're not going to convince me you happen to find one of the remaining 3 just by drawing blue tattoos on some random Já už chick's asi nemám corpse. místa. Well, I will admit it was probably abusing the first dozen times you idiots tried it. Brokovnice but now, well, this smells a like blood SMGčko. market fumes. Já už asi nemám místo, to tady vyčeří, ty jo. Tak já nevím, počkej. No, ještě jedno místo mám na zbraň. A to je bandit, to je takový. A to je hnusný. Čekat tam dole. Tam taky něco bylo, ne? A já, vlastně ne. Tady jsou na nás vypsané zatykače. A jo, to se ani nikdy nevšim. No. Kolik je na tebe? 5 miliard dokonce. Oh my god. Only. Já jsem trošku dražší štětka. No jo. A oni tam nejsou ty starý, ne? Nebo to jsou jenom ty nový? No, tak to je jenom v tom základním příběhu. S těma novýma se ani nepočítalo, že by tady někdy kdo takový byl. A ty seš tady jen 2krát, já jsem tady 3krát. To je velice podstatné. Prázdný inventář. To snipu si nechám. Myslím si, že to bude lepší. To je lepší. Špatná. Nic. Já opět prodávám všechno, to je jak kdyby nepoužitelné, co tady najdeš. Taky prodávat, no. Půjdeme splnit úkoly, anebo půjdeme na ten hlavní úkol rovnou? Já jenom... Protože všechno pak splníme v Sanctuary, takže to můžeme dělat najednou. No, můžeme mít tam. Pát, já jsem přišel o tu zbraň. Tam se můžeme rovnou teleportovat, takže by to mohlo. Firehawk. Tam potkáme tu zrsku. Jak ona se jmenuje? Já jsem si... Tu... Lilith. Nekroman. Ne, ale není nekromanka, to je Firehawk, tak nemůže být nekroman. Počkej. Tohle ne, tohle. A zase žádná brokovnice pořádně. Hey y'all, welcome to the new and improved Catch a Ride, now with 47% more than 26% death annually. That is down from last year's Halter Plus. OK, tak to je na druhou stranu. Neroztuchám ti účes. To je dobrý, mám tam dost židla. Tak to je dobrý. Počkat, tady. Jo, vlastně tady. Chceš to vykropit? Tak tam nikdo ještě není. Poťukám ještě. Save my ass out. Hele, Pyro. Chudá, ten tam ani nedojde. Další nomad. Taky ani nedojde. Aha, nomad Pyro a já po něm svým ohnivou puškou. Ty krávo, to už jsou ti plamenometčíci. Ježíš, to je slovo, plamenometčík. Tak asi jdu do toho. Až tak. Když by měli až tak tvrdou defenzivu. To je docela silný. Low. Ty to smažej. Můžu se nechat trošku opálit na léto, nebo už zase přijde. Nemůžu teďka zahálet.
I když je zima, tak se musíš opalovat průběžně. By to mělo ten správný podlesk. No, to když pak necháš se opalit najednou, tak jsi takovej černý černoušek. Když to děláš průběžně, tak to má tu správnou barvičku. Tady nic není? Ne, tady nic není. No je, tak jdem tam. Já mám to všechno s fire efektem. To je takový celkem naprt, no. No, tady myslím potkáme hodně těch, jak se jim říká, pyrometčíci. Ne, to je to zrovna oblast, která jim patří, no, těm ohnivým elementům. Vidíme, no, já jsem ještě tady nenašel žádnou pušku se slagem třeba. Což bych teda fakt jako uvítal. Bych byl pořádný support. To je tady ta lokace, no, to je v pohodě. Tady je vlastně to jedno DLCčko, že? Tady není DLCčko. DLCčko, tak to je normální. Tady je... Follow, jo. Musíme zapálit ty značky. Já jsem většinou není dost tak silný, no ale... Aha, jo, myslím, jsou ty taky ohni. Zajímavý, že... No jako ostatní zbraně jsou na ně hodně efektivní, ale když máš explozivní munici, která je vlastně takovej protiklad, ne protiklad, ale tak synonymum pro ten oheň, tak jim to ubírá ještě víc, jako to docela. Aha, to je badass, bacha na to. Tady se dají vlastně farmit ty itemy, že jo? Jak jsou tady děti. Jak se jako... nasedou a někoho sežerou. Někoho spíhám. Jo, no, ti Goliášové. Goliáš, jo, ano. Ono za to je achievement, když si necháš Goliáše vytunit o 5 levelů. Ono je to pak jako hardcore, my jsme měli třeba problém ho zabít a jinak, jsme měli level 40 a my jsme si ho nechali vybustit až o několik levelů. My jsme měli problém ho zabít, jo. Jsme mu dávali poškození za nějakých 200 000 a on prostě nechcípal. To je ale můžeme to využít, to je achievement, když si ho necháš vytunit o 3 nebo o 4 levely. To už bych měl mít. Už jsem to... Fakt, už jsem to hrál. To je 19 apek. Ale já mám trefím. Nejsem super jistý, jestli tam můžu. Já si zachráním situaci, jo. Já chci trefit to nomáda. Ne, nomáda ne, toho Goliáše. On má ten minigun právě, on je docela nebezpečný. Jo, počkej tam, ale bylo to... Ale už jeden Goliáš naživu, počkej, tak ho necháme žít. Když je teďka nestříluje, já se přestřelu s tím Goliášem. Počkej, táhnem se. Já tady budu jakoby v září. Takrát, 30 HPek. Nebo já tě uzdravím za chvilku, já dávám po 2 HPčka. Já tak to mě uklidilo. Já si tady spíš lidi nějaký medkýky. A nech toho Goliáša, si tam s nima hraje. Okay. Teď počkej ten BD za chvíli. No a jestli chytne toho BDS, tak budeme hájí, no, ale uvidíme, co to hrajeme. Až mám takový pocit, že tam nic nedělají. Já tam tomu namádej ustřelem hlavu. Fakt. Netrefil? Ne. Já konečně. Na ně otočili. Tam je jeden. Jo, dívej, tam už je jeden. A on ještě nikoho nezabil, jestli ho zabije ten. Tohle oni. Bab? Hej, proč já se prostě portím? No, to jsou možná nějaký minilagy. Oni ho zabijou teď už toho Goliáše. A to BDS Goliáše.
To nezabijou. To BDS už. Počkej, já se chci dělat s tím BDSem, až mi ho... Protože až někoho zabije, tak on se vylevlí a pak ho zabije, no vlastně vezme lepší item, třeba jaký Eridia. A to BDS nezabijou, nebo jo? A myslíš, že mi ho zabije? Trochu mu pomůžu tomu BDS, no. Aha, zaznám to. Hej, já jdu teda na tu druhou stranu přesně. Ale už je super BDS. Že dáme zabít? Super BDS Monster Goliath? To zní jako výzva, ne? Stop struggling. To si úplně ještě, nehodil jsem to rakety. Až teďka. Nevadí. Jako, kdybych měla rakety na té turetě, tak neřeknu, ale já ještě nemám... On je ještě slabý. Ježiši, to je v pohodě. No je. Nic z ní nepadlo. Ne, no, tak měl jenom jeden level navíc, no. A tak můžeme si sem potom, že jo. Ještě tady budou nějaký questy, takže... Jo, to... Tady vlastně bude ten kultista. Taky ten... Tady je, no. To je taková prostě divná mise, musíš všude chodit, všude všechno obcházet. Na střeše jsou zbraně. Co tady je? Snipa? Prosím. No, je tam snipa. Je tady snipa s ohnivým poškozením. A je tady snipa, která má poškození zase klasicky. Já už snipu s oškou. Máš, jo? Vlastně ohnivým už mám. Tak já si vezmu s tím ohnivým poškozením. Tak, to je Pyro. Já těm Pyrům prostě nic nedávám, jak mám všechno. Ohnivý. No. No jasně, no, to byla problém, když máš to, no, ale tak... Máš ten lehký kulomet taky, že jo? Nebo ty to prodal už? Ne, on nám zmizel, že jo? Nezmizel, já ještě mám. Je divný, jak to, že ho nemám. A to jsem ho neprodával, to jsem se prodával pozor. Tak ono možná má jenom jeden člověk, nevím. Počkej, tady se jde. Ježiši, těch štítů mi se to nechce porovnávat. Tady je další bedna, já jsem si to myslel, ale musím to říct na první. Fialová zbraň, lehká. Kámo, to je ta luxusní snipa. Ty hajzla. Kámo, teď budu úplně BDS. No, tak si mi toho Pyra debilního kredit tady už. A já ho nevidím, počkej. To je někde u mě. No jasně, dal. Já netrefím přes ten... Jo, tak pán. Počkej, ty jsi už prošel tím tunelem? No, já jsem trošku pošel dál. No tak ty takovýho lootu necháš za sebou. Tak loot. I když ona docela žere náboje, no. A ona je fialová, takže... Easy. Už jdeme teda. Jo, budeme pokračovat, no. Hej, tady je značka. Tady je kult. To, nevím, jestli se aktivoval. Neaktivoval. Jdeme do toho... Jdu. Aha, tady. Dík. A jaký může být zajímavý hledat ty kulty pak? No, hledat, já jsem to kdysi zkoušel hledat, pak jsem použil mapky teda Google, ale to už bylo... To je na takových místech, kde to fakt nečeká, já jsem zase sebral všechny náboje, když to já ti pak nechám. A počkej, jsou tihle. A jo, oni jsou slabší, no, stačí, když na tebe zaútočí, jo. Aha. Burning psycho. Do tebe jenom má Pyro. Já už se na někomu koukám, jestli přijde. Ty krávo, ten mě ty kanové zapálit. Taková pohodka klíde, jak si ho trefí do té nádrže. Já to jsem ještě někoho vůbec nechal ubrat. Tak já jsem využil toho, že on střelil po tobě, no. Tak to je pak snadný, no. Tak kooperace, ne? No však jo. I got no
Nikdo nemůže říct, že jsem tady využil prostě spoluhráče. Tady bude ten městě. Oni jsou myslím dva hned po sobě, no? Jo, po sobě, spíš na jednom místě. Já nevím, no dobře, tak jestli vyskakujou najednou. Ježiši, Marau tady. Hej. To je. Kočil zvednu. Aha, This will hurt. aha, jízdlík. Goodbye. Co z něho vypadlo? Práchy. $4. Docela slušný. You think the Firehawks got rolling, huh? You know, I heard the Firehawk liquefied. Počkej, Goliath. But yeah, I'm sure your bad pal Goliath is. Goliath versus Of course, Cisa. if Ron hadn't been such a dumbass in the first place, you would. Whoops! Almost spilled the secret. A ještě udělám dneska další level. A je to první ten BDS. Dává dobrý za půl štítu. To moje... Ty mámy, slyšel jsi to? Well, that's that. Neříká něco ve stylu mám. Spadlo. Určená puška. Teď si to vám, to je napad. Má strašně malý poškození. Jde spíš tu kadenci a jde. Tak on má malý poškození, no dobře. O ty kryty teďko. To čují na tu turetu úplně, co to je, to neznám. No. Tak dobře, no. Někdy je prostě po první zážitek těžký, no. Já mám teďka skill, že když budu do tebe střílet, tak tak tě budu healovat, ale já tě nechci do tebe střílet, protože nejsem zmrt. Jo, takže nejsem... Takže já tě nebudu healovat, protože nejsem zmrt, takže to budu střílet. Což mi přijde jako fair, ne? Jo, legit. Počkej, oni už tu... My secret involves your pathetic resistance dying. And me laughing. A lot. Iridium. Počkej, už jsou tady? Na začátku úplně padaly vynikající zbraně. Ty Spider Knighty, jo, to jsou ty těžší formy. Tak těžší, ono stačí, v jedničce stačilo teda, on to funguje i tady, že když jim střelíš do hlavy párkrát, do toho štítu, tak ono je tím zmateš. No, to ani nevím. Oni se prostě otočí a pak je můžeš střelit do zadečku. Tak teda zase... A tak ty lidi jsou ještě v pohodě, jako relativně máme ty levely vyšší než oni. Takže měli dobrou farmu. Já nevím, já toho Fire nechám na tebe, protože já teď mi prostě nedám damage. Ono i tak, kdyby to trefil do toho citlivého místečka. Já jako neříkám, ale mě se prostě nechce, víš co, proti němu nevím. Radši to tady nechám na kamarády. Tak samozřejmě. Kamarád taky rád je. A tady. Nechám si tohle teda. Já mám žádnou teďka zbraň pořádnou. A tam vidím jednu truchlu. O, 160 extra. Za co? No, něco něco. To tam naskočilo 160 extra. Jo, takhle zabivení oblasti. No, tak to. On na mě spadl, když byl elektrizující a dal mě elektrický debat. Tak. Ale to na tebe. Ježiši, Ono mu to nic nevzalo. Oni nemají velký poškození. Ne, to přijde hrozně otravný. Máme taky o 3 levely víc než oni, jo. Kde to se o to postará. To je tím, jak děláme ty vedlejšáky, ne? No, tak samozřejmě, no, kdyby zjel ten hlavní příběh, tak bys to neměl tak jednodušší. A oni někde i ty vedlejší úkoly jsou docela těžký. Tady je to tajná oblast.
Fakt, tam je stejná oblast. Jo. Jo. A máš tady dva typy granátů. Já nevím, jaký máš, já mám pořád ten Immortal granát. A to se rozpadá. Já mám ohněj. Já mu nemůžu na dobu. Ne, já jsem mu nestihl zabít. Jako fakt. A to pak můžeme v té aréně. Pamatuješ si tu arénu? Můžeme byl tam. Já jsem se stejně, se tam nebyl. Tady je jedna aréna a tam můžeš to... Já vůbec nevidím, kde jsem. Ale dobrý. Sakra. No, k tomu se dostaneme. Mě došli náboj do brokovnice už. Tak vážně. Pak jo, teda. Tady po mně. Jo, tam. Ty po sobě necháš házet sekery? Proč za mnou nepřijde? A já vůbec nevěděl, kde je. On ani nedohodil na mě. Prostě slabochyšek. Aha, no má tyro. Jump kill? To dáme, jump Tady kill. máš náboje do brokovnice. Za 2 damage. A to se vyplatí. To jo. Tě supportit. Nebo tak ne. Ale dík za support. Jo, rád to stalo. Asu se snažil, víš jak. To ještě aby ne. A tu brokovnici budu muset vyměnit, ona ta žere náboje jak prase, no. Já nemám ještě tu kapacitu obrovskou. Já jsem ti říkal, tamhle vzadu bylo nábojů jak v do toho. Já jsem taky vybral spoustu nábojů, asi 4 balíčky, já mám to stejně. Vypadá nebezpečně. Pohoda je tam. That was fun. Co tady máme? Lehký kulomet, bereš si ho? Okay. No možná. Jenom z principu, že nemám kulomet. Jo, Já chtěl říct to samý. Koukám, já jsem gůl, já mám úplně první slotu inventáře. Takže proto jsem si nevšiml tej fialovej, jak jsme dostali do toho. That's that. A já už nemůžu nic brát, ale tam je potom ten obchod. Jo, asi má, no asi no. Nechápu, jak se tady můžeš nechat zapálit, to je tak primitivní se to tomu vyhnout. Ale to by se s tomu musel chtít vyhnout. Sakra, to je koncenář. To je úplně musí bývá největší problém, když bylo to zemětřesení, tak já jsem z toho vždycky padal. Poprvé. Nejsem zpráva, já za chvíli budu muset jít na večeři asi. Tak dojdem k té mrší. Tak to livnem tady teďka. Já nevím, to bude tak 10 minut. Já taky někdo psá, já si něco ještě zařídím. Tak tady za chvilku. A já tady stopnu tady tenhle part, no.